Ahoj všichni, rád vás zase vidím na kanále Oh My Go. Minulý víkend se hrál Gobaron. My jsme s Lukášem bojovali o dvě unce zlata v pěti zápasovém utkání což byl dost důležitý turnaj, ale dneska se podíváme na zápas České ligy Drustev, který tady tomuhle předcházel, který se hrál ve středu před tím víkendem, takže můžete nasát možná s čím jsem do té Prahy potom jel, jak jsem byl dobře připravený. V této partii jsem černý, vybral jsem si tady obrázek Zerglinga, když už jsme spolu hráli ten Starcraft a můj soupeř byl Ondra Schild, neboli Medvěd, což je bývalá česká jednička a můj učitel já už nevím přesně kdy, možná už to bude skoro 20 let, kdy mě učil, ale máme takový vztah učitel studenta a zároveň jsem ho ještě nikdy v životě neporazil na živým turnaj. Já jsem teda černý, medvěd je bílej, Tady jsem to napadl, medvěd bohužel pro mě se rozhodl zahrát tady takovýhle pevný joseky, který je teďka hrozně populární. Já to chápu, obzvlášť proti mě je asi dobrý nebojovat a hrát spíš pevně a nechat mi tu možnost být kreativní, protože tím se často střelím do nohy. A taky, že jo, teďka tady nejnormálnější, co ten černý může udělat, je zahrát sem, bílý tady a černý tady. A... Člověk by si mohl říct, že to musí být super za toho černého, protože tady ušetřil vlastně jeden tah, že jo. Normálně od tohohle Joseky se hraje sem, od tohohle se taky hraje sem, tak to je geniální. Nicméně tady ten tvar nemá moc bodů, je tady pořád hodně koncovek, tady tyhle otravné věci, já to nemám moc rád. A proto jsem zahrál takový speciální tah, tady tenhle výskok. E, tohle není z mojí hlavy, ale viděl jsem to u té mladé profičky japonské Nakamura Sumire, která tady tohle zahrála v nějakém zápase, tuším, že v té partii, kde to hráli oni, tak to stálo konkrétně tady takhle. Že teďka zahrála jsem. A Černý dal potom tenuky a pokračovalo se nějak všelijak. Tak to jsem od ní okoukal a říkal jsem si, že si to taky vyzkouším. Vlastně ta myšlenka tady toho je, že on jde i nějaký takový letách, jakože chcete budovat to mojo, ale pak když se zahraje toto, tak tenhle kámen stojí trošičku blbě. Že, nebo aspoň z mýho pohledu, když zahraju sem a stane se tohle pušování, tak tady tenhle kámen je na tom vital pointu spíš. Tak to je ta myšlenka. Samozřejmě bílý to může takhle střihnout, ale to je právě ta past, kterou ten černý chce. Protože černý zahraje tady a blokne to. Teďka bílý může zahrát sem a sem, tím chytne tyhle dva kameny a působí to, že černý zatím je takový zoufalý zvenku. Jenomže přes tady tuhle getu je tady takovejhle skvíz a ještě po tady tomhle tahu není úplně jednoduchý za toho bílého odpovědět. Protože když ten bílý vyjede sem, tak ho tady teďka takhle krásně zagetíme a to už je fakt moc pěkná zajít za toho černého. To by dokonce černý vedlo něco jako pět bodů. Takže ten bílej musí hrát tady takhle a vlastně to joseki dopadne takto, je to, je to zhruba vyrovnaný. Ten střih jde hrát, ale asi, asi netřeba. A co doporučuje Katago, proti tomu je hrát okamžitě sem a odskočit, přijde mu to velký. A když bílý zahrál tady, tak černý se tady měl hnedka vrátit, protože je to údajně dost důležitý tak fakt. A když tady bílý odskočí, já jsem v partii potom hrál tenhle shoulder, ale vital point je podle všeho tady toto. A potom další modrý tah je sem. Což vypadá, že bude nějaký boj teďka tady v téhle oblasti, ale je to úplně vyrovnaný. Takže tady jsme trošičku mysnuli Metal Vital Point, ale není to nic tak důležitýho, partie je stále skoro bezchybná a Ondra se jako první uvědomil teda, že má hrát sem a tím se dostal do pár bodového vedení malinkýho. A teďka tady skočil. Já jsem ho tady ještě teda takhle stlačil a potom je na čase nějakým způsobem rozvíjet tady tohle mojo. A mám zeď tady, že jo? A tady a tady. Tak jak je nějak spojit? Nejspíš nějakým tahem v téhle oblasti. Zkuste se schválně zamyslet, kam byste vyhráli v téhle pozici. Protože ten můj tah, co jsem zahrál v partii, nebyl optimální, ale moje původní myšlenka, kam jsem chtěl hrát, byl ten nejlepší tah. Tak schválně, jestli vám to srdíčko taky napoví. Říkal jsem si, že něco jako tohle hrát by bylo velký, rozvíjet tuhle zeď, ale zase tím, uh, že jo, stavím se do té pozice, že si tím rozbiju tady tuhle levou stranu. To je ta válka těch dvou bratrů. Jak když krmíte jednoho, tak ten druhý nemá jídlo. Takže tohle mě přišlo nic moc a proto jsem nakonec zvolil tady tenhle tah. Což působí tak přirozeně ten shoulder hit, ale bílý mě velice striktně tady šel střihnout a byl to problém. Ten správný tah podle Katago je hrát tady tenhle skok. Protože teďka už mě tady nemůže střihnout, na tady tohle to můžu velice jednoduše zablokovat. A zároveň mám někdy v budoucnu stále možnost hrát něco jako tohle a budovat vlastně i tu vrchní stranu. A zase, když by ten bílý naopak hrál něco jako toto, tak tady se o to můžu ještě víc posílit, že jo, bílé je tady hrozně nízko. No takže já jsem zahrál tady a bílý velice precizně mě tady stříhá. A teďka má černý docela problém, protože uh, jsou tady dva dost nepříjemné tahy, co může zahrát ten bílej. Víme tomu, že dám tenuky, což je blbost, ale tady lokálně může bílý hrát tenhle skok. Uh, ty kameny už jsou spojené a vlastně mě vytinuli celou tady tuhle oblast, takže přijdu o hrozně moc bodů. A druhý otravný tah, co jsem si říkal, že je něco jako tady tohle. Že kdybych to chtěl dělit a on potom nějak tady vyskočí, že skoro tady tihle můžou být pod útokem. Není to hned, to jako kdyby nenastane, protože bych to tady nějak jeho dělil, ale jsou to takové dvě obavy, které tady ten černý má. No a ale ještě jedna věc tu je, a to je to, že tenhle Vital Point působí moc pěkně za toho bílého, takže jsem se rozhodl zahrát tady a vyvíjet tlak na ty, na ty dva. A k mimo překvapení, teda bílý nezahrál něco jako toto. Jsem si říkal, že by mohlo být za něj v pohodě, že tyhle nezabiju tady, že jo, nemám žádný body a tady taky už teďka ne. Ale naštěstí se Ondra rozhodl zahrát tady tenhle squeeze a vlastně to zahrál tak jako bezpečně, že se echt postaral o tuhle skupinu, ale já jsem za tady tohle samozřejmě rád a ještě tou následující kombinací se tady dokáže ten černý dostat k tomuhle bloknutí. Takže nějakým způsobem se černému vyřešili oba dva ty problémy. Já bych ho mimochodem tady někdy rád stříhal. Jako takhle a natáhnul se, ale jak vidíte, to dost rychle tady končí tragédií. Takže to nemůžu, ani po tady tomhle spojení furt. Bílý se tady teďka natáhnul a takový smysluplný tak by bylo to tady teďka bloknout, že jo. Ale mně přišlo, že mám stále docela málo bodů. A zároveň je tady tohle moment v party, kdy jsem začal halucinovat. No chudák Zerglink, moje halucinace totiž byla v tom, že jsem si říkal, že mě tady ten bílý střihne, ale já mu dám tohle atary, on se spojí, já zahraju tady a vlastně jsem obětoval ne až tak důležitý kámen, není to žádný echt tvar, pořád tady jsou nějaký problémy s vital a bude to v pohodě. Jenomže medvěd tady vytasil velice přísný tah a to je, že se na tohle atary nespojil, ale dal mě tady tohle dvojité atary. Což bylo nějak úplně mimo můj propočet, protože nechat si takhle na středu dát ponuky, no co, co to dělá. Jenomže tady v téhle variantě on mě tady střihne. No a co teď? Když se tady spojím, tak chytne tady tyto. A nemám moc, jak dobře ten průnik toho bílého do toho území zastavit, protože tady má to proti a tady, tady tíhle, jakože padlo toho docela dost. A tady ten můj křížník je sice jako impozantní, ale vzhledem k tomu, že tahle bílá je spojená, tyhle jsou lehký, tak ani nemá na co útočit. Takže to je dost katastrofa. Prý podle Katago mohl hrát ten černý tohleko. A tady teď oddělit tenhle jeden kámen, což mi přišlo, že je teda malý, ale takhle bych prohrával jenom o tři body, když by se stalo něco jako toto. ale bylo hodně těžký za mě se nechat tady takhle vybouchnout v tom středu. Takže jsem v partii stáhnul uši a spojil jsem se a tím pádem jsem tady vlastně obětoval kámen, zbytečně jsem mu zlepšil tvar. Je fakt, že teďka můžu hrát taky tenuky díky tomu, protože jsem se trošku posílil, ale ta ztráta je velká, prohrávám o něco jako o 7 bodů, já jsem si v partii myslel, že to bude spíš k desíti dokonce. No takže co, no tak zkusíme naznačit tady mojo a něco, něco tady udělat. Ondra zahrál tady tenhle moc pěkný tah, to jsem odkoukal kdysi od Lise dola. Vlastně ta myšlenka tohohle tahu je docela jednoduchá, že jo. Buď skočím sem a podpojím se, nebo skočím tady do rohu a ožiju ti tam. Normální tah, co bych tady měl asi hrát, je zahrát tady a nechat ho tu se podpojit. Jenomže mně přišlo, že takhle prostě prohraju. No a proto jsem si říkal, že to musím nějakým způsobem zkomplikovat a nakopnul jsem ho tady s tím, že zkusím ten jeho kámen zabít. Naštěstí pro mě, jak to možná znáte z vašich partií, halucinace je nakažlivá. A teďka přichází zase Ondru v čas udělat masterpiece na tomhle gobanu. To, co měl určitě udělat, je skočit jenom na tady na ten cancan. Já bych ho teda šel zabít nejvulgárnějším stylem, co je. A to je tady takto. Ale... Jakože ty oči tam zatím ještě nejdou vidět, ale tady je to tak děravé a tady už skoro je nějaký oko a čtvrt, že to nejspíš zabít nepůjde. A Katago už tady říká, že Bílý vede o 20 bodů, fakt se na to nějak moc zaútočit nedá asi. Ale byl to můj plán. No a Medvěd z nějakého důvodu zahrál jsem, což mi trošku překvapilo, protože najednou jsem ho rozdělil v tempu a dostal jsem se i k tomu ubránění toho rohu. Takže najednou se ta situace velice zlepšila pro mě, a ještě zahrál tady, což je takový trošku zvláštní tah, protože ubližuje tady tomu svýmu kamarádovi. Střihl mě, že na střih se jenom natahujem, nedáváme a tady. No a rázem uh, jsou tady tihle jeho borci v dost velkých nesnázích. A popravdě ta partie se teďka tady touhle sekvencí vyrovnala. Bílý tady útočí na tu moji černou skupinku a spojuje se a snaží se vytvořit nějaké miaji, že chytne tyhle nebo tyhle. Jenomže černý má tady velice silný tah v tomhle ohnutí, po kterým můžeme dát tohle Atari, což vede k tomu, že když by tady ten bílý opravdu chtěl ožít, tak on se tady možná dokáže nějak podpojit nebo něco takového, ale vyřeší mi tu moji skupinu, která je teda tím pádem živá po tady tomto tahu. No takže teďka bílý trošku v nesnázích musí nějakým způsobem útočit na tady ty tři, aby se z toho dostal. Schválně, jak byste odhadovali šanci téhle skupině? Teďka tady musím smeknout před mým soupeřem, protože další tah, co zahrál, je modrý, nejlepší tah podle AI a velice pěkný, tady tohle přirození. <laughs> Přiložení teda. <laughs> On si totiž uvědomil, že nemusí tyhle kameny nutně zachránit, když mě tady rozbije nějakou jinou část toho území. Například, když bych to chtěl jenom tady takhle sebrat, což bych asi mohl tak on tady má pořád nějaký problémy se střihama, tak to nějak musí pokrýt. A po nějaké takovéhle kejmě je to zase půlbodová hra, že vlastně tady tohle nebylo tak velký a tady naskočilo docela dost bodů. Takže tlačím na pilu, protože tady cítím, že by se do toho ten soupeř mohl zamotat. Ale opak je pravdou. Tady se nějak snažíme ožít. Ondra má teďka minutu do biojomy a něco jako pět minut. Takže to už nejsou moc přesné kalkulace a hraje sem. Tak, a protože jsem měl víc času, tak jsem teďka přemýšlel, jakým způsobem a jestli můžu zabít tady tu bílou skupinu. A v následující asi třech strazí jsem spotřeboval můj zbývající čas a povedlo se mě ožít toho bílého besko. Takže, takže to byl velice efektivně strávený čas. Já jsem zahrál tady tohle ohnutí a správný tak bylo zahrát tady tenhle drsný píp. Já jsem nad ním v party přemýšlel, ale nebyl jsem si fakt jistý, no, jak tady tohle bude fungovat. Ale Katago říká, že když tady teďka pušnu a pak zahraju sem, že je to celý mrtvý. Asi, asi je, no. Já jsem si říkal, že tady přes ty střihy a že možná bude hrát nějak jinak. No nevím, asi jsem mohl hrát tady takhle vulgárně. Místo toho jsem hrál na krásu a tady v zápětí jsem měl dvě halucinace po sobě že takže tahle hra je taková takzvaná clown fiesta, je tu opravdu hodně přehlídnutí. Teď jsem to tady mohl klidně bloknout a zahrát sem a bylo by tady v zásadě ko o tu skupinu. Protože tady se můžu teďka spojit a hráli bychom tady nějaký dlouhý ko. Místo toho jsem zahrál tady, abych mu to oko tady píchnul a nebylo tam to ko. Což je chytrý, jenomže bílý se tady natáhnul, tak já jsem zahrál sem, že jo, tvar. On zahrál tady, tím si tu udělal oko. A teďka jsem se rozhodl, že si dám tohle Atari. V tempu. Až na to, že to v tempu nebylo. Že mě tady protlačil tady tenhle push. Já jsem se musel spojit, on to tu bloknul. A tím pádem je ta jeho skupina úplně živá. Protože když zahraju tady, tak on může prostě zahrát sem a tohle nezabiju. Kdybych zahrál jenom tady tenhle normální tah, tak by to bylo docela těžké tuhle skupinu ožít. Protože, jak vidíte, tady je zatím jenom jedno oko a musel by se to sakra snažit. Takže tohle a tady byl pěkný fail. A... Tak jsem zahrál tady, ten je největší tah. Tady ještě přidal tah, já jsem zahrál sem. A party nějak pokračuje. A ono je pravda, že teďka mi tady ten bílý ožil, ale zase s velkýma ztrátama že jo, tady jsem se dostal, tady jsem se dostal a i tady nakonec pár budíků nějakých je. Takže ta partie je teďka opět půl bodová. To tak prostě občas dopadne. Ale e, je potřeba tady zahrát jeden klíčový tah, což je sem a zablokovat tuhle stranu. Já jsem ale spanikařil v Bioyomi a zahrál jsem tohle spojení, což není malý tah, ale není v tempu. Takže tady takhle mě tu medvěd skvíznul a pak se dostal k útoku tady na tu mojí stranu. Údajně na vítězství Bílému ale stačilo hrát jenom něco jako toto. A vedl by o čtyři body. Takže tohle je další šance zabojovat v téhle party. Takže hrajeme zvenku a Černý se chce pokusit zabít tady tyhle dva. No a opravdu je tady ten Bílej ve velkým nebezpečí. On sice tady může jít brát tenhle kámen. Po tomhle spojení já ho tady musím rozdělit a on mě to sebere. No a jak tady tuhle skupinu zabít je opravdu obtížný. Ten normální tah, co všechny napadne, včetně Katago, je hrát sem. Takovejhle píp. Jenomže já se tady nechci moc zahrabávat do těch variant. Nefunguje úplně exaktně. A napadl mě tady jeden tah, který mě naučil zbyněk dach, když jsme spolu hráli na Gobaronovi v roce 2019, tak to byla taková velice bojovná partie a říkal jsem si, že teďka tady jsem živý s tou skupinou vlevo. Když zahraje něco takového, tak už přes tady nějak takhle, že už to tam nějak ty oči prostě vyšmodrchám. Ale Zbiněk zahrál právě hrozně drsný tah, ještě o jedno blíž, sám sobě ubírá svobodu, ale je to zase o dost přísnější na to, že tady najednou nemůže být oko v tomhle bodě. Takže tím jsem se nechal inspirovat, a zahrál jsem teda tento tah, což je ta paralela, jako v party. A je to tah, který nevidí katago, ale když ho zadáte, tak tím získáte pár procent, něco jako 3%. Takže údajně to je nejlepší tah. Bílý zahraje tady, totiž já se tu pokryju. No a teď tady měl šanci Bílý zabojovat. On Bílý zahrál tady takto, a potom mě tady šel střihnout. Ale tady ta výměna toho prázdňáku za ten výběr je určitě pomáhá tomu černému. Takže co ten bílý měl udělat, je zahrát teďka rovnou tady tohle v klíně. Což povede, že jak vidíte, teďka tohle za tohle je, že jo, nesmysl. Což povede k tomuhle střihu a tady zase tomuto střihu. A takhle se do partie dostane do nějakého kompromisu, kdy bílý teda ožije s touhle skupinou ale přijde o tyto kameny. A celkově je to ztráta. Ztratil tím docela dost, teďka vede černý o 7 bodů, ale v by to bylo teda hratelný. Místo toho s touhle výměnou je to pro toho bílého hnedka o dost těžší. Nicméně boj není ještě u konce, protože... Tady je teda dobírám a bílý má v rukávu tady tenhle klem, aby zkusil ožít. A život to sice není čistý, ale vznikne tu takhle ko o to, že by aj mě mohla umřít tady tahle skupina což by se mohlo zdát jako dost nepříjemný ale bohužel pro bílýho černý má fakt docela dost hrozeb tady této party jako je například tento píp a tak partie pokračuje nějakýma hrozbama ale už to jde jenom z kopce pro toho bílýho nakonec mi tady takhle střihnul a pokusil se zabít tady tu levou skupinu ale Tady tenhle divno knedlotvar má příliš mnoho svobod. zahrál tady a já jsem dal Hane. Tady oba dva už máme 30 vteřin a já jsem si byl dost jistý, že funguje tady to Laguna Tesuji, že zahraju takto a stihnu ho dobrat bez ko. Což se ukazuje, že je pravda, ale v těch 30 vteřinách jsem si nebyl úplně na 100% jistý, jestli to funguje, takže jsem radši zahrál tohle Hane a tak tady vzniká další ko že opravdu bojovná partie, nicméně bílej nemá žádný kohrozby. Tady ten VBR uh, se snaží rozjet se a i mezi těmahle skupinama, ale černý má moc svobod, takže uh, bílý nakonec v zásadě umřel tady všude a černý vyhrál hru. Tuhle partii jste vybrali vy, já jsem nechtěl moc zabředávat do těch propočtů, ale tak aspoň trošku jsme něco naznačili. A vlastně do téhle chvíle to byla úplně v pohodě hra, když bych teďka zahrál sem, tak 70 tahů v zásadě bez chyby, ale tady tento střih zahájil sekvenci velice neočekávanou a myslím si, že Bílý by vyhrál tuhle partii, kdyby na tady tenhle můj zoufalý tah skočil prostě do toho rohu. Tady tohle mi fakt dalo šanci a ještě možná tahle technika působí trošku podezřele tady, a i když potom ukázal teda bílý skill a dost neuvěřitelně mě tady dokázal vlastně vyfouknout celý to území, tak se tím ta partie srovnala. A to, co nakonec teda asi rozhodlo, je, že neudržel tady ten klid, kdy to chtělo zahrát jenom ten pěkný tvar, stlačit a mít víc bodů. Jenomže když se takhle dlouho v biojomi, tak už nemáte úplně přesně odhad na skore a věřím, že tady si mohl ten bílej věřit, že ožije úplně v pohodě, tak proto to udělal. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo, partie s medvědem mě vždycky hrozně baví, tak to jsem rád, že jsem si s ním zahrál a budu se na vás těšit zase někdy příště. Mějte se pěkně, čau čau.